Tady ta bereta, to je automatická
semana de primavera, a tercera semana, então eu estive a deserto e grosso. To je taky taková jakoby záložní zbraň, která se nesnosí při záložování někde za opasky nebo tak. Protože když třeba vždycky se tam zase musí zbraně, tak z kamery nepoložit a když je do zbraně, tak prostě se musí nechat zastřelit. Tak pátý bod je, jsou ochranné pomůcky. Já tady mám vlastně akorát brýle. Tady musí být přesně na airsoft, aby se neprostřelili, protože tam musí se dát ty oči kvůli bezpečnosti. Tady mám vzkaz, když jsem řekl, že ale to je kvůli nedávnému zranění ustřelený ruch, když se ustřelil. A vlastně to chrání čely, sponsí zuby a nos, že na nos se dá taky prostřelit celkem. A to je to všechno. Šestý bod je munice. Jsou různý typy munic, třeba ta hodnost se pohybuje od 0,12 gramů až 0,40 gramů, ale je to i plus, takže třeba do ostřelovacích zbraní se používají i těžší, že jak je količka moc lehká, tak vlastně zase jakoby takhle nahoru, takže se nemůže jakoby odkrytit. Tady mám třeba hladnácky, to jsou ty berety třeba, protože to tam lítá rychle a tady, do, tady mám silnější kolčinu, takže 20. Takže aby to prostě letalo rovně a nikdo to neznášlo dostat. No, tam může vlastně jsou ty plastový projekty, které můžou být vlastně různobarevné, třeba růzhový